Závěrečná dezinfekce se provádí na konci operačního programu. Závěrečná dezinfekce zahrnuje všechny povrchy a předměty, které mohly být kontaminovány patogeny, jako jsou podlahy, stěny, rukojeti u světel, instrumentační stolky, operační stoly a stojany, vysokofrekvenční generátor, kabely, turnikety, odsávače, nádoby na odpad a anesteziologické přístroje. Začněte nejprve s řádnou přípravou všech činností potřebných k provedení závěrečné dezinfekce, neboť tak ušetříte čas a proces proběhne hladce. Střed operačního sálu a okolí stojanů vytřete na mokro. Všechny předměty určené k dezinfekci přesuňte do prostřed. Vyprázdněte nádoby na odpad, pytle uzavřete ještě na operačním sále a připravte na následnou likvidaci. Nádoby na odpad rovněž otřete mokrou utěrkou a při závěrečné dezinfekci vydezinfikujte z vnější i vnitřní strany, nevynechejte kolečka. Krev a jiné tělní tekutiny utřete utěrkou namočenou v dezinfekčním prostředku, například ubrousky Schilke Wipes nebo ubrousky Microzit AF Wipes, a poté zlikvidujte. Všechny horizontální i vertikální povrchy, stěny a dveře musí být omyty a vydezinfikovány až do výšky 2 metrů. Neopomeňte rovněž vydezinfikovat povrch vypínačů, zásuvek, dávkovačů mýdla a podobně. S ručním otíráním dezinfekčními ubrousky začněte v bodě nejvzdálenějším od dveří operačního sálu. Používejte metodu 2 kbelíků. Při používání pomůcek k čištění a dezinfekci zabraňte jejich rekontaminaci a vnesení organických nečistot do dezinfekčního roztoku. Častým dotazem je, zda je nutné dodržet čas působení přípravku. V zásadě platí, že čas působení musí být dodržen. Nicméně při provádění běžné dezinfekce lze obecně povrchy znovu použít okamžitě hned poté, co jsou viditelně suché. Jelikož zde ale hovoříme o závěrečné dezinfekci, pak koncentrace a čas působení stanovené výrobcem musí být dodrženy. Požadovaný čas působení musí být dodržen rovněž v případě úředně nařízené závěrečné dezinfekce. Používat se smějí pouze přípravky a postupy schválené místními orgány, zejména v případech zvýšeného výskytu infekcí. Přípravky na bázi aktivního kyslíku, jako například Perform, jsou určeny pro nejširší spektrum mikrobicidní účinnosti. Po uplynutí stanoveného času lze všechny mobilní předměty vrátit zpět na místo a v souladu s popsaným postupem setřít všechny zbývající povrchy. Operační sál je připraven pro dalšího pacienta nebo na další den.